A ta holub, rovnice řešená s radou. Část 25. Ačkoliv Krumlov tvořil přirozenou křižovatku celého předpolí obraného postavení a v případě ústupu její jednotky odcházející od hranice nemohly obejít, neměl stálou vojenskou posádku. Linie hlavního obraného postavení, zesílená nedokončením opevněním, se táhla několik kilometrů na sever od Krumlova a do města přicházely jen občas nepočetné asistenční čety zesílit místní posádku policie a četnictva. A právě 30. září tato posila, dvě čety vojska, opustila město a vrátila se za linii prvního sledu. Odpoledne, ale hlavně večer, procházely krumlovskými uličkami ustupující jednotky SOS. Vracela se nákladní auta se střelivem, od mostů na hranicích odcházely roznětové hlídky. Protože vojáci zůstávali ve větších skupinách, Henlajnovci, sousedění hlavně v lesích poblíž Mezipotočí, se neopovážili ustupující napadnout. Jakmile se však setknilo, ozbrojení Henlajnovci se začali stahovat k městu. Číhali na zbloudilé hlídky, spojky, které již nemohli doručit osudný kapitulační rozkaz a jiné opozdílce. První přestřelka vzplála přímo ve městě u mostu poblíž horní brány. Klupa tam přepadla roznětovou hlídku a tři ženisty zajala. Krumlovský, policejní správce, doktor Jungwirth, okamžitě odjel za velitelem ženistů na okresní úřad zjistit situaci. Sotva jsem vkročil do budovy okresního úřadu, nastala přestřelka mezi vojáky a záškodníky. Když jsem vyšel z budovy na ulici, bylo po mně stříleno z vikýřů a oken. Byl jsem nucen se vrátit do budovy okresního úřadu, odkud jsem volal pomoc z policejní strážnice. Dostavil se velitel stráže Kohout z 12. muži, který byl u Benešovského mostu napaden ze dvou stran střílejícími záškodníky. Stráž na střelbu odpovídala a probila se až k okresnímu úřadu. S rostoucí tmou se přes přestřelka na několika krumlovských místech stupňovala. Ozývaly se rány z pušek i pistolí, ale přizvukolovali též dávky z německých kulometných pistolí a kulomet. A nejen v uličkách města dopadaly na zdi a střechy jejich kulky. Střelba zaznívala i z okolních kopců, kde co chvíli zapláli ohničky výstřelů. Krumlovský policejní správce požádal poprvé o vojenskou pomoc již v pět hodin odpoledne. Čekal však marně. Kdyby vojáci přišli včas, dříve než tlupy vzbor, bouřenců přebrodili vltavu a pronikli do města, mohl být český krumlov tuto kritickou noc uhájen. Ke všemu poštovní zaměstnanci před 8 večer opustili úřad a jen jediná linka zůstala zapojena na policejní úřad. Dívali jsme se o 11. večer z oken a viděli jsme, jak proti nám balili a nakládali nákladní vůd. Potom jsme slyšeli od starobince výkřiky «Heil Hitler!» Vám se nesmí nic stát, jděte klidně dolů. Za hruškou stál muž od Freikorpsu jménem Tancer, který vyzýval četníky k odchodu nebo předání města. Jeden z četníků vyběhl do poschodí, prvního poschodí k oknu a se slovy Stůjte, pse! Střílel z pistole jako blázen na muže, který se stáhl ke svému kamarádovi do Bergesta, ber, Bergáse, odkud pak střelbu opětovali vypovídal krumlovský komunický mistr nacista Franz Galaš. Odborný učitel František Bém, který se koncem roku 1938 pokoušel napsat jakousi kroniku krumlovských událostí ze září a října 1938, uvedl, že v kritické noci nebylo v Krumlově více než 20 ozbrojených mužů, včetně několika příslušníků Freikorpsu, kterým velel Tanzer. Ve skutečnosti v noční tmě Postupovali do města daleko početnější skupiny henlajnovců. Některé osoby navzájem ani nevěděly a jejich bezcílná střelba zvyšovala paniku. <těk> Jednotlivá ohniska odporu, hájená československou policií a četnictvem, se nedala ubránit. Proto Četnický pohotovostní oddíl společně s policejní stráží zaútočil před půlnoci na Henlajnovce u okresního úřadu, obklíčeného a dobývaného jimi od soumraku. Společně s úředníky a několika vojáky ženijní Čety odešli všichni na policijní strážnici do města. Pouze okresní hejtman Knote odmítl opustit budovu. Vojenská posela dorazila pozdě. Teprve o půl jedné v noci přijeli tři pěší Čety, které prvním útokem vyčistili celý střed města. Přestřelka však neutichla, spíše naopak. Nacisté střílili z vikýřů, střech, podkroví, sklepu a chodeb. A tak po dobití okresního úřadu a dočasném zahnání povstalců zástupce okresního hejtmana, doktor Šťastný nařídil místo svého nespolehlivého představeného naložit důvěrné spisy a opustit měst. Napřed byla postavena četa policie a četnictva, která měla kulomety a prorazila cestu na České Budějovice. Sotva se kolona dala do pohybu, bylo po ní a po všech bezpečnostních orgánech stříleno z vikýřů a oken z postranních uliček. Veškeré vojsko a policie museli ulehnout na zem a umlčet útočníky, tolik vyplývá ze zprávy doktora Jungwirta. Kolona, ustupující z města, se ještě několikrát z Henleinovci střetla. Před Krumlovským zámkem, v ulici pod Kamenem, a naposledy v osadě Domoradice ji zasypali vzbouřenci palbou. Teprve po opětování střelby mohli pokračovat v ústup. Podle zprávy velitele Českobudějovického četnického oddělení Majora Součka utržili vzbouřenci v Českém Krumlově citelné ztráty, několik mrtvých a raněných, ale všechny oběti se jim podařilo ukrýt v domech. Jen jediného těžce zraněného povstalce kolona převezla do Českobudějovické nemocnice. Ale i naše jednotky utrpěly při nočním přesunu bolestné ztráty. Padl vojín v záloze Jan Boháč, střepiny granátu zranili štávního strážmistra Jana Klímu a strážmistra Františka Jaro. Kránu procházeli krumovem poslední jednotky, ustupující z nejvzdálenějších úseků před polí. Dostali se do nečekané pasti. Dvě družstva, složené většinou z příslušníků finanční stráže s vojenskými posilami, Henleinovci zajali. Další družstvo se s největšími obtížemi probilo. Ustoupili z bojového stanoviště poblíž Frimburka teprve v noci, když spatřili sérii červených raket. Smluvený signál k odchodu na hlavní obrané postavy. Pochod po ústupové cestě ke Komulovu trval celou noc. Ráno jsme dosáhli Krumlovského nádraží. S jedním vojákem jsem podnikl průzkum nejbližšího okolí, ale nenašli jsme nic závadného. Postupovali jsme silnici na Budějovice a v tom na nás byla zahájena palba z Budějovické brány. Opětovali jsme ji. Použil jsem lehkého kulometu. Ostatní příslušníci naší skupiny se rozprchli polouce směrem k lesu. Kryl jsem se obrůvníkem a vystřelil jsem ještě několik dávek. Ve chvíli ticha jsem se zvedl ale oslp, oslepil mě ohnivý ohl, ohl, blesk. Z domu, kde bylo touháství, byl po mně hozen granát. Zraněného vojina Jana Bendíka kamarádi od Budějovické brány odnesli. Cepiny mu zranili levou ruku, utrpěl průstřel břicha. Pod prvními stromy ho obvázali a nesli na, na zdařbu lesem, až dorazili kliný opevnění. Protáhli se nepatrnou mezerou v překážkách a dostali se do bezpečí. Na, už na rozloušenou k ním doléhaly útržky rozhovoru hlídek. Už to praská! SOS utíká! To byly hlídky Henleinovců. První samostatné město Když se krumlovští Němci po podívali z oken na, do ulic a na plácky kolem svých domů, spatřili ordnery procházející s páskami s křížem na rukáve. Někteří měli zbraně, jiní jen hole, klacky a obušky. Ráno byl Krumlov samostatným městem Československé republiky, psal nacista, tamní učitel Franz Böhm ve svých zápiscích. Kromě zajatců se v noci Hernajnovci zmocnili auta se střelivem a ručními granáty. Neznámo odkud se objevovaly další a další zbraně. Frontoví bojovníci, vojáci ze světové války, organizovaný Sudde, Sudeten Deutsche Partei, v dovedně maskované militaristické organizaci, se scházeli na náměstí. Mnozí již přicházeli s puškami a přílbami. Dva vůdci SA, kteří v noci rovněž přešli řeku a za úsvitu se objevili ve městě, z nich organizovali nové jednotky. U Budějovické brány se objevila barikáda ze dvou vozů naložených kamením. Dosavažní stráž, složenou z příslušníků Krumlovské CPO, vyměnila tancerová skupina povstalců, která vůči hledně vzrostla, kromě Němců i o dva československé vojáky, Maďary, kteří zběhli od svých jednotek. Horní bránu střežil studentský oddíl nacističní mladíci, kteří se teprve museli učit zacházet s puškami, jak přiznával Franz B. M. Další hlídky procházely městem. Celý krumlovský dolík se zbarvil červenými prapory s hákovým kříže. Henleinovci čekali, že co nevidět dorazí další jednotky sudeto německého Freikorpsu. Ještě nevěděli, že prapor zasazený u Vyššího brodu utrpěl při útoku československých jednotek 30. září značné ztráty, a raději se dočasně stáhl za hranice. Krumlovské stíhala stále nepříjemnější předtucha, že jejich samostatnost nemusí mít dlouhého trvání a s obama vy očekávali, co podniknou československé jednotky. Akce Krumlov Večer 1. října došla Zemskému úřadu v Praze zpráva, že se proti českému Krumlovu připravuje v časných raních hodinách příštího dne odvetná vojenská akce. Okamžitě upozornil vojenskou zprávu, aby jednotky postupovaly opatrně, protože prý hrozí střetnutí s německým vojskem. Ale to již velitel útočné skupiny převzal rozkaz k akci. Cílem však nebylo vyčištění města a zničení henlajnovců, jak schodně uvádějí všechny nacistické prameny, ale pouze odstanění trahavin z podminovaných mostů, osvobození zajadců a vězněných krumlovských Čechů. Jelikož první četa 23. ženění roty poručíka Andrýska musela v noci ze dne 39. na 1. 10. opustit svůj úsek v prostoru Český Krumlov, nebylo již možno provést do desadjustaci objektů před opuštěním, jelikož jim v tom bránila palba v domech skrytých povstalců. Při zjištění demarkační čáry bylo shledáno, že český Krumlov není na území přiděleném Německu. V důsledku toho dostal velitel 23. ženejní roty kapitán ženistů Stejskal rozkaz k desadjutaci objektů v českém Krumlově. Tím též rozkazem číslo 1691 lomeno taj žen 38. velitelství 5. divize bylo nařízena veliteli 3. praporu dodati záštitu a veliteli pěšího pluku jeden obrněný vlak a část lehských, lehkých tanků k zajištění. Stejskalova 23. ženýní rota již několik dní připravovala eh, ke zničení celou řadu důležitých objektů v pásmu 31. hraniční oblasti. Roznětové hlídky ze Světlíku a Českého Krumlova i dalších míst, které museli ustoupit z ohroženého prostoru, se soustředili v českých Budějovicích. Kapitánu Stejskalovi, který 1. října večer hledal dobrovolníka, pro krumlovskou akci se přihlásila téměř celá rota. Ke splněnému úkolu však stačila třetina. A tak příští den ráno společně s poručíkem Havlem Odjížděli vybraní dobrovolníci desátník Bára a Nevlida, vojní Píša, František Tobiáš, tomu v kasárnách totiž neustále hrozil Garňák, ale v pohraničí patřil podle vzpomínek poručíka Havla k nejstatečnějším. A s nimi byla hrstka dalších zejnistů. Opustili české budivice ještě za tmy. Doprovázela je tanková četa, tři lehké tanky a několik autobusů z divizní autokolony určených pro odsun českého obyvatelstva z města. Tankisté poručíka Vladimíra Němečka měli příležitost poznat situaci v pohraničí již v prvních hodinách nacistického povstání. Ráno 13. září odjeli některé osádky ze čtvrtou motorizovanou brigádou na Chebsko a Falknovsko. Po vyhlášení ostrehy hranic se sešli s kamarády, kteří opustili milovickou posádku o několik dní později se sedmým praporem lehkých tanků, který byl zařazen ve čtvrté rychlé divizi, jež koncem září a počátkem října 1938 působila v jižních Čechách. Po kapitulaci zesilil velitel zboru Budějovický první pěší pluk vzhledem k nebezpečí německého vpádu jednou tankovou rotou a plukovník Michálek měl šťastný nápad, přidělit Němečkovu četu ke krytí z skupiny. Část deváté roty prvního pěšího pluku, tedy dvě pěší čety, která měla krumlovskou akci podporovat, se připojila ke koloně až v prostoru hlavního obraného postavení. <coughs> Nesmíme však zapomenout ani na obrněný vlak 31. hraniční oblasti. Dělový vůz s osmicentrumým kanónem, kulometný vůz s několika kulomety, mezi nimi lokomotiva, strojvůdce a topiče, chránili svazky spuštěných řetězů. Posádku pak pancéřové plechy a pytle s pískem. Vlak vyjel za ústitu z Českých Budějovic a podařilo se mu včas zasáhnout proti Henleinovcům z Krumlovského nádraží. Ale nepředbíhejme však událostem. Boj u Budějovické brány. <těk> Z kamenného újezdu vyrazila již celá stejskalová skupina připravená k boji. V čele jeli dva tanky, velitelé, čety a četaře déle sloužitího Marka Karla Mixy. Poslední vůz kryl záď. V rájově tanky přebrodili vltavu a cestu ke Krumlovu měli volnou. Na stromech ale je usychaly čerstvě namalované hákové kříže. Stejná výzdoba krášlila zdi domů německých vesniček, jejich obyvatelstvo se při spatření tanků dalo okamžitě na útěk. Eugen Hadamovsky ve své knize Weltgeschichte im Sturm Schritt ve stati, kde líčí události v Českém Krumlově 2. října 1938 píše, že Češi neměli po všeobecném zroucení armády žádnou chuť cokoliv riskovat. Naprostý opak byl však pravdou. Většina vojáků, kteří se akce Krumlov zúčastnili, toužila oplatit henlajnovcům alespoň malou část hanby a potupy, kterou jim přinesly poslední hodiny. Kolona projela Krumlovským předměstím a k zabarikádované budějovické bráně dorazily nejprve oba tanky. Prvním poručík Němeček s řidičem Vlkem a střelcem Hlaváčem, druhý s Četařem Mixou, svobodníkem Břenkem a desátníkem horou. Do uliček města nemohli však proniknout pro zátaraz v bráně. Vozy střežila hlídka ordnerů. Jak již víme podle Bémových vzpomínek, patřila k tancerově tlupě. Jakmile spatřila přijíždějící tanky, i hned se skryla za barikádou. Tanky se otočily a jeli pro ženisty zpět asi 300 metrů. Pak se vrátili k brávině s ženisty opěšalými skrytými za vozy. Asi deset metrů před bránou tanky čety se zastavily ve tvaru stupňovitě vlevo na křižovatce. Ženisti šli odklízet vozy k bráně, odtahli rukama jeden vůz a když šli pro druhý, byla na ně zahájena palba z pušek, z věže a tří okének nad bránou a ze dvou oken domu, který sousedil vpravo s bránou. Bem uvádí, že se na první odpor postavili pouze tři muži s puškami a ručními granáty a jejich velitel Tancer s kulmetnou pistolí. Společně s nimi zde zůstali i oba maďarští zběhové. A jelikož se Henleinovci obávali, že ženisté vyhodí most do povětří a zničí tak město, jeden z Maďarů během přestřelky sešplhal plík, plík náložím a přeřízl roznětové bleskovice se částečného krytu opěrné komunikační zdi přesunuli jsme se až k čelnímu tanku, který stál těsně před mostem. Tam jsem měl krátký dohovor s velitelem tankové čety. Pod palebnou ochranou tanku s několika svými ženisty pronikl jsem po mostě k Budějovické bráně. Přes neustálou palbu ornerů podařilo se nám odstanit barikádu, a vlastní palbou upoutat nepřátelské odpory. Při počátku přestřelky jsem byl právě u barikády se svými lidmi. Chystali jsme se odtáhnout do druhý vůst a uvolnit tankům cestu do města. Každou chvíli šlehla do věže dávka z kulometu. Měl jsem na sobě kožený plášť a ten byl za chvíli celý červený od prachu sihel, vzpomínal velitel ženy ničitý poručík Havel. Po věži však nestřílili pouze tankisté, ale i zbytek ženyní čety, kryjící se za vozidly a obrubou mostu. Vojín Karel Píša pálil z kulometu. Pomáhal v kasarnách zbrojíři a s kulometem uměl zachájet, zacházet stejně dobře, jako s náložemi. Zalehl za kamenným zábradlím mostu a střílel proti baráčku vpravo, odkud povstalci Čile opětovali palvu. Náhle však před ním vyrazil oranžový záblesk. Neznámá síla mu vyrvala kulomet z ruky a pak jen pocítil prudkou bolest v hlavě. K vědomí se probral za dlouhou chvíli, když mu omývali hlavu a zdravotník přikládal nouzový obvaz. Palbu na věž zahájil velitelský tank. Desátník hlaváč první ranou sesil prapor s hákovým křížem, který na bráně vyvěsili henlajnovci. Granát pronikl s divem a vybuchl v místnosti nad průjezdem. Palba odtud okamžitě umlkla. A když se kouř rozplynul, spatřili vojáci v průčelí lomenou díru. Řidič svobodních vřeněk mě upozornil, že z pravé budovy se střílí na druhý tank. Stočil jsem věž vpravo a pancéřovým granátem střelil jsem do pravého okna domu. Vypálil jsem jeden pancéřový granát a tři nárazové a palba z domu ustala. To vyplývá z hlášení velitele tanku četaře Karla Mixy. <kly> v okamžiku, kdy Mixa střílel po Burcikově domě, jeho majitel v polovině roku 1939 požadoval jako náhradu za utrpěné škody 3408 řízkých marek. Se rozhlédl svobodník Leopold Břenek po mostě, před branou a spatřil kousek od tanku nehybně ležícího ženistu. Vyskočil jsem z tanku řidičským otvorem a běžel jsem k raněnému. Miksa věže za mnou řval, že mě zastřelí, protože si myslel, že utíkám. Viděl jsem, že ženista krvácí z krku a hlavy. Vzal jsem ho do náruče a odnesl za tanky do bezpečí k jeho kamarádům. Pak jsem se rychle vrátil a skočil zpět do tanku. Vzpomíná řidič tanku. 13 909 svobodník Leopold Břenek. <kly> Vrátil se právě včas. Mixa vykložení z věže volal právě na ženisty. Kluci, otáhnete ten druhý vůz! Palba z věže ustala, ale pokračovala z ulice, zejména z hotelu u města Víně, kde se zabarikádovali henlajnosti s puškami a kulometem. Velitel Čety rádiem zakazoval útok za bránu, ale již bylo pozdě. Podminovaný most naštěstí do pověcí nevyletěl, jak se poručí k Němeček a ženy jste obávali. Dal jsem řidiči rozkaz vpřed. Tank dvakrát najel na vůz a ten se po druhém najetí rozsypal. Takže jsem projel branou a úzkou uličkou dále. Proti nám 300-400 metrů stál hotel, z něhož se střílelo. Za jízdy jsem zahájil palbu z děla. Panceřovým granátem a první ranou jsem zasáhl zeď mezi dvěma okny, Kdy byla žerť s praporem s hákovým křížem. Zetce se sesypala i z na ulici. Dal jsem do různých oken ještě pět ran a palba umlkla. Druhý tank mě kryl v mém postupu od brány. Vyplývá zhlášení četaře, déle, déle sloužícího Karla Mixy. O Krumlov se rozpoutala skutečná bitva. Od nádraží poprvé zazněl kanón obrněného vlaku, který dorazil na Krumlovské předměstí právě včas. Jeho kulobety namířené na zámek a věž, na které vlál obrovský prapor s hákovým křížem, zahájily prudkou palbu. Osádka likvidovala nečetné odpory poblíž nádraží. Další granát kanonů obrněného vlaku vybuchl ve statku nad městem, odkud se rovněž ozývala palba v bouřenců. V tomto okamžiku nadešla nejpříhodnější chvíle pro zásah dvou pěších rod čet devít deváté roty. Rozhodnou stečí se mohli, podporovány tanky, zmocnit bez většího odporu celého Krumlova, umožnit osvobození všech zajatců a potlačit ve městě povstání. U Budějovické brány se však objevila jen hrstka pěšáků, kterým velel pod důstojní. Poručík Havel marně hledal jejich veletele, důstojníky. Jeden z podporučíků, když jsem ho nalezl v průjezdu a zacepal s ním, se dal do breku. Jednal jsem proto s četařem od pěchoty, mladým klukem, který pak vojákům velel, vzpomínal poručí Havel. Půlrota pěchoty zklamala. Lépe řečeno, zklamali její velitelé, tři záležní důstojníci. Není to pouhý subjektivní dojem účastníků komunovské akce. Stejný názor měl i pezenský vojenský prokurátor, podplukovník justice Jan Bažil, který tři důstojníky deváté roty obvinil ze zbabělosti před nepřítelem. <hým> Dne 2. října 1938 nadporučík pěchoty v záloze VH jako velitel 9. půlroty pěšího pluku 1 a podporučíci pěchoty v záloze BŠ a JK jako velitelé Čet řečené půlroty spronevěřili se nebojovým chováním svým úkolů tím, že nadporučík pěchoty v záloze H při přepadení ženýní roty na mostě při vstupu do Českého Krumlova, palbu zbouřeného obyvatelstva se svým mužstvem nezakročil a zůstal v bezpečné vzdálenosti u autobusů. Podporučík pěchoty v záloze Eš dal vojákům své čety bezdůvodný rozkaz z ústupu a podporučík v záloze K zůstal zpět a nezasáhl se svým mužstvem vůbec do boje a pak se s podporučíkem Eš schovali v průjezdu domu a nestarali se vůbec o osud svého mužstva. Takže toto, ponecháno i soud samo sobě, z velké části úprkem ustoupilo. Miksa sám nemohl se svým tankem křivolakými uličkami, kde jediný svazek ručních granátů znamenal pro obrněnce opuštěného pěchotou smrtelné nebezpečí. Nemohl dále postupovat. Chtěl se vrátit, ale v kritickém okamžiku vypovědělo službu řízení. <coughs> Svobodník Vřenek musel po druhé vyskočit v pálbě ze svého místa a uzavřít záklopku tlakového řízení. Tank stál zatím bezmocně napřít ulicí před městem Vídní a zbytek osák, ocátky Miksa s horou hlídali svého kamaráda. Ulicí zabouřila nová přestřelka. Břenek sám vystřel z pistole pod podezřelém stínu, který se mlhl, myhl ve sklepním okénku. Poruchu opravil a vklouzl zpět za své páky. S několika vrypy po průbojných střelách na pancíři se pak šťastně vrátili k bráně. Nejpříhodnější okamžik k útoku a dobití Krumlova minul. Henlajnovci se ze všech stran zbíhali k budějovické bráně. Z několika míst města, hlavně ze zámku a jeho věže, se ozývala palba. Střepiny rušního granátu zranili u věže dalšího ženistu, desátníka Báru. Kapitán Stejska se radil s ostatními důstojníky, Havlem, Andrýskem a Němečkem, ale po selhání pěchoty se již k útoku nerozhodl. Ačkoliv měl dostatek sil, na nádraží stále ještě dýmal obrněný vlak, a na Budějovickém letišti byla připravena k zásahu proti Českému Krumlovu letka stíhačů nadporučíka Gulianiče. Nařídil nakonec ústup. Část úkolu splnil. Kojákům se ze všech stran zbíhalo z města české obyvatelstvo, sranečky a kuchříky. Utíkali tito nešťastní běženci k autobusům jako ke spásné záchraně. Nálože se však odstranit nepodařilo. Ostatně, škodit mohli pouze samotným Henleinovcům. A tak se celá stejskalová skupina pod ochranou Němečkovy tankové čety opět stahovala od Budějovické brány, v jejichž útrobách zůstalo ležet několik mrtvých a zraněných povstalců. Mise poslance Kuntta Po návratu stejskalové skupiny 2. října 1938 probíhalo jednání mezi velitelstvím prvního sboru a zemským úřadem. Major Salcer z velitelství sboru přislíbil, že v případě, bude-li pro odvednou akci proti Českému Krumlovu poskytnuta rovněž jednotka policie a četnictva, vyšle velitel sboru skupinu, která by byla schopna město osvobodit a udržet se v něm společně s bezpečnostními silami, tak, aby nastolili pořádek. Bezpečnostní jednotka byla již pro akci sestavena. Když major Bartík z druhého oddělení Ministerstva národní obrany nakonec sdělil, že vojsko Český Krumlov dobývat nebude. Velitel Budějovického praporu stráže obrany státu, podplukovník Matoušek, tuto zprávu v 17.30 hodin potvrdil a sdělil, že vojenská akce k získání Krumlova Údajně se jí zúčastnit celý motorizovaný prapor pěchoty s dělostřelectvem, tankovou rotou a obrněným vlakem odpadá. Samotné jednotky o SOS pak proti přesile nemohou prý nic podniknout. Zůstává proto, nynější stav končil své hlášení, velitel prapor. Angličtí pozorovatelé, kteří se v Českém Krumlově odpoledne 2. října zastavili, na Budějovickém posádkovém velitelství v pět hodin večer sdělili svá pozorování takhle. Krumlovské nádraží hoří. Hoří rovněž Četnická stanice, zapálená Henlajnovci a další budovy ve městě, patřící Čechům. Na křižovatkách a důležitých místech města stojí povstalecké stráže s kulomety a ručními granáty. Krumlov jim připomínal pevnost připravenou k boji, kterou však nikdo neobléhal. Asi 60 dělostřelských granátů vypálených tankisty v boji o přístup do města, zásahy obrněného vlaku, jeho kanóny i kulometů, ale i palba ostatních jednotek část města značně poznamenala. Najdeme o tom zmínku v zápiscích nacistického učitele Béma i kominického mistra Galaše, patřícího též Henleinov. Píší. Od tohoto útoku dostala věž velikou trhlinu, takže velké kamenné kvádry musely být odstraněny a věž podepřena. Dům vedle Burčika byl úplně rozstřílen a kolem stojící domy, obzvláště hotel Vídeň, utrpěl od útoku tanků. Budovická brána má největší díry, obzvláště ve střeše. Jedna rána z děla, která byla mířena na zámeckou věž, těsně minula svůj cíl, a zasáhla na plešivci důl mistra Galaše. Ve večerních hodinách 2. října 1938 se vysvětlilo, proč ministerstvo zastavilo přípravy k dobití města. Henlajnovský poslanec Kund, který se v Praze neustále snažil udržovat styky s československými úředními místy, nabídl 2. října ve 14 hodin 15 minut Pražskému zemskému úřadu že osobně odjede do Krumlova, kde zjedná klid a udrží pořádek. Po určitém váhání zemský úřad jeho nabídku přijal. Příští den odejel Kunt z hotelu Ambasador do Českých Budějovic a ve tři hodiny odpoledne jednal s tamním okresním hejtmanem a zástupcem krumlovského okresního hejtmana doktorem Šťastným. S plnou mocí vystavenou pražským německým vyslanectvím která ho opravňovala projet německým územím, vyjel značnou oklikou přes kaplici a Rožmberg do Krumlova. Obával se, že by ho při přímé cestě povstalci ostřelovali. Ve skutečnosti zřejmě navazoval další styky s německými orgány. Ostatně ani jej ve městě jej nečekal lehký úkol. Svědčí o tom sedm bodů ujednání, které měl splnit. První bod. Poslanec Kunt v Českém klubu je vědná, aby všichni uvěznění českoslovenští příslušníci byli propuštěni na svobodu a zaručena jim volnost pohybu. Za druhé, na svobodu musí být propuštěni všichni zadržované člen, zadržovaní členové SOS a bezpečnostních orgánů, jakož i veřejní úředníci. Za třetí, Poslanec Kunt vyjedná s místními činiteli modality pro návrat uprchlíků. Za čtvrté, vůdci zbouřených klub musí i hned opustit Krumlov, stáhnout se za linii řísko-německého vojska a nesmí se již vrátit. Za páté, výbor složený ze starosty města a členů obecního zastupitelstva české a německé národnosti dá se k dispozici úřadu. Za šesté, bude vydána nová vyhláška obsahující výzvu k odevzdání zbraní. Za sedmé, hasiči nebo členové dobrovolních střeleckých spolků starší 40 let dají se i hned k dispozici úřadům ku provádění pořadatelské služby. Tolik vyplývá ze spisu od C oddělení ministerstva vnitra číslo 2039 ze 3. října. 4. října se na Krumlovském náměstí sečel početný tábor lidu. Jediný řečník, Kunt, svým soukmenovcům prozradil, že do pěti hodin mělo být město československými jednotkami dobyto. Jeho intervence však měla prý úspěch a získal příslip, že o Krumlov nebude bojováno, budou-li splněny určité podmínky a dodrženy do příchodu německé armády. Krumlovští se patrně již ráno 2. října dostatečně poučili. Henlejnovci propustili internované Čechy i zajatce, postupně mizeli nacistické prapory, ale současně se město vylidňovalo. Obyvatelstvo prchalo k Pečkovskému mlínu, kam již dorazily předsunuté jednotky Wehrmacht. Major Bartík ostatně okamžitý příchod německých jednotek do města pokládal již 3. října, za jediné řešení. Nevěřil v úspěch Kuntovi mise a v míru milovnost a poslušnost tamních henlajenovců. Celkem oprávněně. <kly> Ačkoliv část města střežili československé bezpečnostní jednotky, henlajenovci 6. října v časných ranních hodinách zaútočili v prostoru Srní blízko města na posádku pevnostku číslo 44 museli však bez jakéhokoliv úspěchu ustoupit. Československé jednotky určené k dobití města zůstaly nečinné v prostoru sousedění. Přibyla k ním ještě část samostatného předzvěstného předzvědného oddílu 31. 31. hraniční oblasti cyklistická rota, která úspěšně likvidovala povstalce ve vyšším brodě. Ale vzhledem k postupu Wehrmachtu dostala rozkaz k ústupu. Skutečná státní suverenita v Českém Krumlově zůstala neobnovena. 8. října obdrželo ministerstvo vnitra z okresního úřadu v Českém Krumlově pilný telegram. Německé vojsko jest na cestě do Českého Krumlova a dnes obsadí Český Krumlov. Vrchní rada Knot, Knote děkuje za důvěru, která mu byla projevena tím, že v nynější době byl pověřen vedením okresního úřadu a pečováním o klid a pořádek v Českém Krumlově a prosí o sproštění úředního slibu. Moj o Český Krumlov nelze v nějaké pomyslné účetní knize historie připsat na stranu vítězství. Českoslovenští vojáci však před Budějovickou bránou dokázali, že kapitulace Československá nebyla jejich osobním složením, složením zbraní. Dokázali, že ještě není docela odtrou. <těk> Před 45 lety vojáky čekal smutný ústup. Hraničáři stáčeli v předpolí kilometrové stěny osnatého drátu, demolovali pevnostní kanóny a kulomety a odváželi celá nákladní auta munice do železničních stanic v Podhůř. Těsně předtím, než vojáci 6. hraničářského pluku opustili těžké objekty na Králicku, třeskl v pěchotním srubu cihel na uprostřední Lipky výstřel ze služební pistole. Četař Antonín Hrad spáchal sebevraždu. Nemohl se vyrovnat s myšlenkou, že musí porušit přísahu a vydat část své vlasti nepříteli. Drazí kamarádi, poddůstojníci a vojáci, psal v dopise na rozloučenou osádce svého sluhu. Odpustte, že se s vámi loučím takovým způsobem, ale nemohu jinak. Konal jsem službu pro vlast podle svého nejlepší.